lidi, tohle je, se bude jmenovat sám mezera drift. Mezera bonusový video. To natáčím jen tak, že se nudím. Si prostě se trošku musím natočit. Si čekaj, zase natáčím sám. Prostě nemám jak štěstí ty kámoše. A tohle video bylo jen trošku delší. Nebo jak mi to dlouhé natáčení baví. Vlastně co vám moje videa líbí. Vlastně co vám i líbí naše s Frizem videa. Píšu vám tuhle adresu zase do IP a napíšu vám můj Skype. A zapomněl se vám říct tohle je strašidelný díl, nekecám. Ale prostě mě baví natáčet večer, že je to takový lepší a víc brutální. Ale mi se mi líbí, jak mi svítí auto. To je krásný. A hledáme lidi na videu, rychle zbísíje. Neomezeno počet lidí. Zase napište nám nějaký video, nebo jak jsme s Frizem. Táčíme, my budeme okoukávat vždycky. A rádi vám přijmeme, a kdybyste měli Skype, tak ho napište do komentáře. Lagy. A jestli mám lagy, tak s vám omlouvám, protože já nemám žádný lagy na počítači. To mě to vidím normálně, že mi to jede, jen tady tak koukám, jsem měl lag. Tak já pro vás udělám, jak budu mít 23 000 skóre. Končím tohle video. Já nevím. Jo, jestli se vám líbí natáčet sám nebo s někým, tak mi jsem rád, jestli byste mi odepsali, abych to věděl příště. A jak tady byl mě kámoš, jak u mě natáčel Okolo, se to jmenuje. První díl, tak měl docela, jak jsem to mu lagovalo. Bylo to. Ale chci vám ukázat, koukejte vám, když napíšete Drift 1, tak se objevíte tady. To je taky krásný. To je taky krásný jako. Jo, vidíte tohle, takový krásná barva, mi se strašně líbí, to je pěkný. A ona nás to vlastně vyhodí tady, tamhle naproti. Další, tam vždycky natáčím já a Fries, tady je letiště. A teď vám ukážu další. Drift. Drift 3. Ale to je jako nudný. Jsem nechoďte tohle jednu měl. Já se teď vyhodil. Prostě, takže Drift 4. To není taky špatný místo. No, to je krásné místo.
No, vás to vlastně pozuje někam jinam. Takže drift. Co jsem tam dal? 4? Ne. Tak drift 5, to se mi taky líbí. Noční světlo. Jak ďábelské. Ne? Načítni. Tam mluvím, že mi nenačítla. Jak ďábelské. Jako horor. Jupi. Tohle je krásný. Jak tady ještě to svítí jako v doopravnickým, jako byste doopravě řídili auto. Vypadá to tady jako na dálnici 205. Takže drift. Já nevím, jak já vám ukážu co nejvíc viděli. Drift 6. Jako já nevím kolik tady mají, ale mají. Tady vše. No. Jsem se mluvím, že mi to nenačítlo hned. Tak to je jako kravina. Dobrý den! Tohle vás taky někam posune. Do prdele, pardon. Teď jsem řekl prostý slovíčko. Jedrák. Takže drift 7. Tady můžete si kupovat domy. Já ukážu, ale ten už někdo si koupil. Jako nejsou to sluší ceny, dávají to hodně drahý. Tak dávají to hodně drahý. Já jsem si koupil dům třeba za 100 000, taky moc tam drahý nebyl, ale třeba na spawnu to je 10 milionů. Jo, takže tohle je trapný. Cože? Tak tohle je úplně trapný jako. Drift 9. Tak tohle není až tak špatné. Tomu říkám jako. Tak já zatím ukážu Drift 10. To je nějaký překvápko. Já dneska nemám narozeniny, tak jako není svátek, tak jako nevím, co to na mě ukazuje. Tak tohle je taky krásný. Tady se dá pěkně driftovat. Drift 10 to v době nevěděl. Koukejte. Drift 11, co vám ukážu? Tady je další letiště, to není letiště. To je nějaký pohřebiště. Drift 12. Sakra. Jsem chtěl jezdit po vodě. Tak tohle se mi nelíbí. Takže drift. Jestli prostě přeskaču, tak pardon, já nevím už, kde jsem teď. Tak drift 13. Hej vole, drift 13. Fotbalové jeřiště. Počkej, co to je? To jsou závody. Drift 14.
vám ukážu, to potom vám ukážu ještě drift před koncem videa. Drift. No, plus 5. Ne, drift 15. No, tak to je taky trapný. Drift 16. Cože? 16. No. Trapný? Je to každý doby. Drift 17. Tak to máte jenom do jedničky, do 6, tak drift 2 a ukážu vám trošku ukážu vám trošku driftování, aby to nebylo to pro vás tak tolik trapné, že vám ukážu, co tady všechno mají. A tohle video na jenom kvůli tomu, že jsem se nudil, jsem pro vás ho natočil. Není to žádný pokračování. Jedu, jeď? Tak fakt já budem pro vás 22 000. Napište mi komentáře. Bych rád, kdybychom mi napsali něco v tomto videu, jestli se vám líbilo. A k tomu videu, jestli byste mi dali like nebo odběr. Bylo by to fakt dobrý, kdybyste mi dali ty 3 věci. Like, odběr a koment. Je to úžasný. Byl bych úplně rád, jestli mi bude chtít srát. Tatar. Tatarovič. Ty vole. Vole, to auto mi chcípá. Dusík je v prdeli. Budeme muset šetřit dusík. S vámi se rozloučím jako v každém videu. Tak s čím pro vás jumping. Prostě to slovo mám rád. Jumping je prostě dobré. Si pro vás, jestli víte, mi napište, jak jako se natáčí Minecraft, protože já jsem ho natočil, napsalo mi to nějaký a blablabla. Jak kravinu mi to napsalo. A právě to byla pomsta k jednomu sráčovi. Tak jestli by to šlo, tak bych vás to rád ukázal. Pekelné. Nějak se mi teď jako nedaří. Tak já nevím, tak já už Jo, tady to auto, takovýhle auto dostanete na začátku. Jste ho přesně viděli, tady další projelo. Takový, jestli jste viděli ty modrý, tak takový, what the fuck. Tak takovýhle dostanete auto na začátku. Tak já už se s váma loučím. U příštího videa, nebo jestli zítra taky natočím bonusový video, nevím. Jestli se vám tohle video líbí, dejte mi like, odběr nebo koment. No, kdybyste mi zase dali 3 věci, like, odběr, koment. Jestli se vám tohle líbí, nebo mám natočit s někým, a ten debil do mě nebude. No, takže se s vámi neloučím, protože tenhle do mě nemusel napálit. OK, takovýhle auto... Takovýhle auto... Si taky můžete vidět. Ne, to není ono, to myslím, to je jedna... Prostě...
Mě sere, že jsem to už chtěl skákat a ten Tatar neuměl jezdit a ukázal mi prdel. To se mu ještě pomstím, než ukončím video. To bude pomst. Stůj! Stůj, můj poníku! Jestli jste všimli, tak já jsem měl 200 a utratil jsem barák, který byl pěkně na hovno. Ale už mám 22, to jsem chtěl něco jako... Ne. Bych udělal ještě víc. Na rozloučení videa. Jestli tím víc mi budete dávat lajky, komenty nebo odběr, tak tím víc pro vás budu natáčet další videa. Ale jako někdy nevím, jak dlouho natáčím. A když mi to strašně nudí, tak myslím, že už je to 10 nebo 15 minut. Krásný, co teď mám? 22 100. A ty prachy nám takový rovný. Oni debil, dělej. Oni. No vidíš, jak už umíš řídit. Snad mi nevlíkne ten blázen. Chtěl dům a chtěl bazén. Ať tam nevěde. Ať. Tak. Jumpy. Dejte mi like nebo odběr a koment a u příštího videa nebo u bonusového a napíšu vám ještě IP a Skype. Tak zatím, čau.